Poté, co si družina získala důvěru vesnice, se rozhodla pomoci jim zachránit vyvolenou, jelikož jako jediní válečníci na ostrově mají tu moc se o to pokusit. Pokud se jim povede ji osvobodit, budou moci se dostat z ostrova, zachránit místní komunitu a možná si i promluvit se samotným Sargasem. Hrajeme pátý díl kampaně Dvě přání, poprvé v pravidlech Dračí hlídky. Připlouváte k ostrůvku vyvýšenému, který se zvedá z toho písečného moře. Ta vesnice, jak jsem říkal, tak sedí na nějakém kameni lehce vyvýšeným, ale ten prostor, na kterým budete moct suchou nohou, je přece jenom něco větší. Máte možnost zakotvit tak, aby si vás v první okamžik nikdo nevšiml, respektive Ruprecht vypadá, že to dokáže. To znamená, na vás teď otázka, jakým způsobem chcete jít zachránit vyvolenou. Pokud tam je, tak záleží i na způsobu. OK, takže já si myslím, že bychom to měli prozkoumat a vyrazil bych se na to podívat. No, počkej. Tam se můžu podívat a já vlastně, nebo ne? Tak záleží, jestli se dokážeš tam nenápadně dostat. Já nevím, já si myslím, já si myslím, že všichni cítíme tu moc, co má tady Kyra teď. Možná by bylo fajn, což říkám nerád. Ale možná si s ním mám prostě normálně promluvit. Poprvé. No, počkej, to tam, já chceš, aby tam šel jako první král, teď... Se mnou. No jo, jenže teď oni přece jako nesnášej toho tvýho boha, nebo jako lépe řečeno ty lidi, kteří v toho boha věří. Že když tam přijdeš úplně jako král prostě tady věří v Sargase... Vypadá, tak... kdyby byl věřitel Sargase. No, to já nevím, jak se to poznat. No, taky ne. Ale můžu to třeba z něho cítit. Jo, to je dobrý point. To je to, čeho se bojím. Jestli to cítili i ti předtím, tak... Můj symbol možná... poznat nemůžu, symbol stvořitele tady nejspíš neznají. Ok, a co to bychom šli teda my dva, když já se místo moc nechce, abych třeba neumřel zbytečně. Ale... Otázka je, co jim řekneme. Hele, pojď tu, co spartí. Jste před třemi hodinami unesli, chceme zpátky. Oni si ji asi chcou nechat, proto ji unesli. Ale hlavně to by nevíme... Museli byste tam jít, aby jste nedali najevo, že pro ní jdete, že jo, samozřejmě. Tak to by bylo nejlepší, kdybyste šli třeba vy dva, protože ty vypadáš jako vandrák a ty jsi zloděj, který by mohl... Pirát, prosím, pirát. Určitě. Který by mohl... Který by, my byste mohli hrát ty dva z té posádky třeba, co jdou po Gartovi, protože vy tak vypadáte. To by taky no, jasně. A my dva bysme mohli valčunky v lodi, čeká na vás. Ale nebo můžete jít vy dva a dělat, že honíte mě a já mezi tím tam můžu být schovaný a pro listo. No, mě když uvidíš to sekerou, to je jasně. Tak se jasný věc. Oni mají taky. Oni mají ty samé zbraně, jestli jsem jo, to říkali, že mají nějaký ty zabijáky. To je taky fakt. To by mohl být taky problém vlastně s tou sekerou. To by mohl být. No počkej, takže tam mám jít jako sám? A no, já s tebou nechci jako mávat. Vůbec tam nemůžeš kvůli tvojí sekyře. No a já s tebou už nechci. Ty tam jí vůbec vlastně nechce. No ne, já tam chci, ale nechci jít s tebou. Ale dobře, nehádejte se, tak já tam půjdu sám. Dejte mi chvíli čas. Než se vrátím, já to prozkoumám, zjistím, kdo tam je, kde tam je a vrátím se zpátky a pak se rozhodneme. To mně přijde jako rozumný nápad. Měli nějaký intel, ať víme, s čím pracujeme. Tak ukáž, co tě tatínek naučil. Kolik? Tak půl hoďky? Asi radši díl. Ale otázka, jestli máme vůbec nějak měřit čas, jo? Tak jako odhadem, že jo? Tak my asi poznáme. Počkej, přesýpací hodiny, tady toho písku je dost. Počkej. I když tě teda teďka nemám úplně rád, vytáhnu ty pasič hodiny, funguje to normálně, jako hodiny. Řekl bych, že by i mohlo, no. Jako ručičky tam jsou. Jo. Asi, když do toho nestrčíš ruku, tak se nebude nic zajímavého. No, tak máme zrovna... A jo, to je pravda. No, vlastně hodí. A jak on to uvidí? To on to neuvidí, ale my to uvidíme. Já myslím, že podle velikosti toho sídla, jako asi si myslím, že bych to mohl zvládnout za hodinu. Ne, podle Berhu, slunce třeba. Já myslím, že poznáme všichni... Takhle, zloděj, jako ty jeho zloděj, cvičený zloděj zabiják, seš hrozně naučený si počítat čas nějakým způsobem. A z vás tří, on je navigátor, dejme tomu, jo, umí řídit loď. To je podle slunce, to mohl poznat.
by měl být schopný aspoň částečně odhadovat. Jo? Vidím, že nemáte standardní hodiny na ruce, tak musíte být schopný nějak třeba i pozorovat slunce. Jo, a ještě mám nějaký přežití přírodě. Plus minus byste měli být schopný se trefit. Okay. Okay. Dobrá, takže když se do hodiny nevrátíš, tak tam prostě jdem. Ale nesnažte se to dělat jako vyloženě násilně, zkuste fakt, že hledáte třeba mě tam vejít. Ale Garde, já počítám s tím, že se prostě vrátí. Já taky počítám s tím, že se vrátí. A úplně já s tím moc nepočítám. Tak tedy vyrážíš, rituál už se blíží. Dobrá. Vyrážím. Tichý pohyb máš? Tichý pohyb mám, skrývání mám. A tak. Máš oboji? No jasně, schování. Splynutí s davem, tichý pohyb. A my teda zůstáváme na lodi, jo? Dobře. Nebo u lodě, spíš tak, na břehu. Na břehu. Zase, uděláme to podobně, jako to měl Brecht, to znamená, jestli těch hodů bude víc, třeba, tak budeš mít možnost si vždycky před tím hodem, který ti řeknu, protože to je vlastně jedna velká tajná akce, tak se rozhodnout, že už dopředu si některý ty čísla z toho sebereš. Yeah. Pokud se ti to povede dobře. To znamená, ty teďkon budeš házet skrýváním, protože se snažíš dostat k té palisádě tak, aby tě neviděli. A je tam vůbec možnost se za něco schovávat? Právě, že to nejde úplně dobře. Na druhou stranu si nevšímáš, že by tam na té palisádě někoho hlídkoval. Oni jako jestli nikoho nečekají, tak moc nehlídkujou. To znamená, to cílové číslo my teď nastavíme třeba jako 9. To znamená, ty si teď před tím hodem můžeš rozhodnout, kolik z toho si ubereš automaticky na to, aby si to mohl zarezervovat do těch příštích hodů. A vzhledem k tomu, že tam nikdo nehlídkuje, tak si myslím, že to je docela bezpečný, stejně se není za co schovávat. Takže v nějakým podřepu se tam prostě pokusím doklusat, jako asi. Jasně. Takže si odečtu. Pět. Wow. Kolik jsem odečtu? Pět. 12. S tím odečtem? S tím odečtem. Výborně. Všimáte si, jak gard v podřepu vybíhá směrem vlastně do toho návrší a směřuje se lehce do boku té palisády. A přestože tam máte dobrý výhled, tak v polovině té cesty už máte trošku problém jakoby zaregistrovat, jak se pohybuje. To znamená, umí to evidentně dobře. Jak by řekl Kirael, tatík ho to naučil dobře. Vám říkám, kluci, to je fakt jako legenda, ten borec. Bez větších problémů se dostaneš k palisádě. To znamená, ona má metr a půl, to znamená, když prakticky víš, což tuhle chvíli neděláš, nejdřív tam běhneš tím... Doběhnu, schovám se a tak. Po očku jenom tak pokouknu. Jasně, tak tady asi hod nepotřebuješ zatím. Na ten první pohled, který uděláš, tak slyším, že tam bude 17, 18 domků, to znamená i ten poloměr té vesničky není nějak zásadní. Dokonce by si dovedl představit, že by z jedné strany palisády dostřelil na druhou, kdyby se hodně snažil s nadsazením. A ty domky nejsou ani uspořádaný. Uprostřed, čeho si všímáš, je dominantní studna. Patrně to tady asi důležitý. A asi na té skále našli nějaký vrdolu. A zároveň u té studny stojí baráček blíž. Je větší než ostatní. A dokonce si všímáš, že před ním stojí ozbrojený člověk. Jasně, máme to, co hledáme. Na rozdíl od těch, který jste potkali v té původní vesnici, už ten od pohledu nevypadá jako amatér. Dokonce nemá ani vidle. Všimáš si, že má spíš kopí, nebo oštěp, spíš tady v těchto podmínkách, a na zádech má ještě luk. A i podle toho, jak stojí, tak nevypadá unaveně, vypadá znuděně, vypadá ostražitě. Ať už tam uvnitř mají cokoliv, tak jim o to jde. A zároveň ten barák, opravdu na první pohled, tak je třeba nějakých dalších 20 metrů od kraje třeba té zadní palisády. Ještě. Není to úplně vycentrovaná je studna, takže ten barák je blíž ke straně, kterou teď jakoby nevidíš. Okay, takže to poběhnu okolo, abych byl blíž k té straně. A hledáš něco specifického? Hledám okna v tom baráku. Dobře. A jestli se kolem něho pohybuje z více stran, kromě vchodu nějaký stráže, a jestli jsou tam stráže někde po obvodu, nebo jestli se tam pohybují nějak nahodile. Dobře, takže chceš spočítat, dejme tomu, počet bojovníků? A jak se pohybují hlavně? Jestli tam mají prostě nějaké pevné stanoviště, nebo jestli jdou z místa na místo, protože jelikož asi se tam nikdo nedokáže dostat přes tu poušť, tak předpokládám, že úplně nebudou hlídkovat všude, kromě toho baráku. Takže spíš, jestli jsou někde v domech, nebo jestli tam někde šaškují po uličkách a podobně. Rozumím. Tak, v tuhle chvíli se teda hoď... No, to je dobrá otázka. Postřeh. Jo. 15. OK, jasně. Objedeš tu vesnici, k té zadní straně, a začínáš lehce nakukovat.
A jelikož tvůj postřeh v tuhle chvíli je hodně zafixovaný na to, co hledáš, tak dokonce zvládneš i velice rychle zaregistrovat jednoho bojovníka dalšího, který chodí po té palisádě. Ona teda vypadá relativně vratce, to znamená, on musí na několika místech seskočit, vůbec odejít třeba 3 metry a pak se vylíst nahoru. Evidentně teda zná místa, kde to není úplně v pohodě, kde by se třeba mohl probořit. Může poznat taky? Můžeš si je spočítat, protože on... Protože bych se mu rád schoval v tom místě, kde on z toho musí slíst. Až půjde třeba kolem mě nebo tak. Je takhle ty předpokládáš, jo, protože chceš poznat to místo. Přímo to místo, aby on nešel vlastně po té palisádě, protože by mě viděl, že jo, samozřejmě asi nějak. Ty jsi měl postřeh 15. No. Hele, kousek od sebe máš pocit, že ta část... Máš i řemeslo? Ne. Máš pocit, že... Hele, najdeš určitý místo, kde si myslíš, že by to mohlo být. Ta hradba tam je sice stejně vysoká, ale některý ty pryční, ze kterých to je jenom ty kůly, tak jsou takový, jo, dál od sebe. Ale mohlo by to být. Nejsi s tím úplně jistý, ale spíš si všimnu, že vypadá trošku jinak. Díky tomu postřehu. A to znamená, tohle si všimneš, jak obchází. A jinak se po té ploše prochází občas někdo, jdou z baráku do baráku, ale už odhadem tam bude bydlet třeba 40 lidí. A viditelně možná jeden další voják, nebo strážný, dokoliv, prostě někdo se zbraní, tak občas projde z baráku, dojde třeba ke studni, tam chvilku zevluje, teď tam zrovna někdo stojí. Takže kromě toho jednoho strážného tam vlastně není nic. Máš pocit, že standardně asi hlídá jeden nahoře, teď momentálně jeden v baráku jinak. Okej. Okay. Jak dlouho mu trvá, než to obejde? Abych si to dokázal nějak napočítat, kdybychom se tam pak dostávali všichni, tak abych si to dokázal spočítat, aby byl třeba na druhé straně té palisády, aby si nás všech nemohl všimnout, když tam půjdeme. Tak tím pádem tě poprosím ještě o skrývání. Tentokrát, abys věděl, co si můžeš přijít naučítat, tak to bude proti číslu 10. 18. Tatík. Tatík slavný. Legenda, vole. Ale to místo, který jsi vybral, tak je skutečně ono. On tam musí seskočit, musí to obejít, naskočit a pokračovat dál. Spočítáš si, že s tím, když moc ani nespěchá, on se občas zastaví, jako přeskouká, tak mu to trvá třeba 10 minut. Okay. On jako fakt nikam jako neběhá kolem toho. No, jasně. On kdyby se rozeběh, tak to třeba za minutku má i, ale takhle jako prostě jde, kouká. Prostě zemlí. Víceméně neočekává patrně potíže. Dobrý, a okna teda na tom prostředním baráku? Jo, to vlastně, jsi taky říkal, zezadu je okno. Vypadá, že by byl nějak krytý něčím, nebo by se tam... Hele, nic dalo, jako tak. Sklo neexistuje tady v tomhle prostoru. Ačkoliv máme písek a vodu, takže by mohlo, ale není zjevně, takže je jenom zadělaný nějakou zábranou, která na první pohled nevypadá, že by nešla otevřít. Okay. Teoreticky by se tam dalo dostat a někoho tam odníst. Okay. Já myslím, že mi to asi stačí, že to nebudeme zbytečně prodlužovat, ať hrajou ostatní a vrátím se zpátky. Dobrá, tak tady už tichý boj nepotřebuješ. Já počkám, až podejde a prostě odběhnu. Trvá to 15 minut a gard se vrací zpátky. Vyloupne se z pouště. Huc, a je u vás. Ty vole. Já jsem se nám nekromenal. Není to moc velký. Myslím si, že v budově, která je prakticky uprostřed tady téhle osady, hlídá vchod jeden strážnej, ale zezadu je okno, který by neměl být problém otevřít. Může tam být asi 40 obyvatel celkově, jo. Sem tam projde nějaký voják a jeden hlídá tu palisádu. Ale řekněme, kdybyste tam chtěli jít všichni, tak máme možná tak 10-minutový okno. Takže nás tam dokáže všechny dostat? Dokáže vás dostat k palisádě, ale pokud už se dostane na stranu, tak už by vás mohl vidět. Ale jsou tam místa, kdy z palisády slízá. Je tam poškozená, takže bychom se mohli schovat, už jsem to tak udělal. Já nevím, jestli byste se tam schovali všichni. To asi by mohl být problém. Spíš bychom to mohli načasovat tím stylem, že počkáme, až bude jakoby za náma a měli bychom ten čas se dostat třeba z druhé strany a potom dovnitř. A kam se schováme, až slezeme z té palisády? Musíme to udělat večer, aby byla omezená viditelnost a mohli byste se schovat za nějaký kamen. Kolik je čas? Oni říkali, že ten rituál má dneska večer probíhat, že jo? A že když neproběhne, takže se to všechno vypne a všechno je všechno. V tom případě mám jedinou šanci se tam dostat sám, do toho baráku, ze zadní strany, ale pokud si mě všimnou, tak to pravděpodobně nezvládnu ven. Hele, a co to odvedení té pořádnosti? Nemůžeme vyřadit toho strážného na palisádě. Všimli by si to, není to velký, je to malý, takže kdyby se tam někde válela mrtvola nebo něco, tak to asi poznají. Až to nerad přiznávám, tak má dobrý nápad.
Co kdybychom to udělali tak? Já tam půjdu prostě k té bráně, začnu to jako vyjednávat, strhnu na sebe pozornost, protože tomu začnu jako prostě řvát nebo něco takového, aby si jako všímali mě i třeba ty lidi zevnitř. Vy tam budete prostě připravený, kdyby se to posralo, tak naběhnete do toho boje a všechny tam rozkrájíte ve jménu Sargasovu, nebo jak on se to jmenuje, ten chlápek. A ty mezi tím, co... Můžu se zadu. Přesně tak, naskočíš tam, lezeš tam, jak jsi říkal, že se tam dá vlíst. A pokud je tam ta ženská, tak ji prostě čapneš. Právě, to je to, co mi trošku dělá starosti, pokud ona tam je. Jeden, protože my jeden, to nevíme, že tam je. Pokud je tam sama. Jeden ale point, hlídají tu budovu. Jeden point. A nevím, co bude vevnitř. Ta znešená, nebo jak, co jste, ona se rozplynula, když s náma mluvila, že? To byl podle mě nějaký vzkaz, ne? Obraz, jako třeba nějaká magie vyslaná, si myslím. Těžko říct, neznám tohle kouzlo. Já taky ne, právě proto mně přijde, že držet někoho, kdo se dokáže rozplynout někde, nebude asi jenom v želáři, kde máš železné mříže. Mně tak napadá. Je otázka, co vevnitř čekat. No, přesně tak, sám. Právě o tom mluvím, že nevím, co tam jako bude, že? Nebo jestli tam vůbec bude ona. Tak běž, podívej se. Možná by bylo lepší, kdyby jsme šli alespoň dva. Přece jenom... Myslím, že jednoho bych sebou mohl dostat. By asi nemusel být takový problém. Čtyři by už problém byl, ale ve dvou to není až takhle. Já bych asi s tebou jít mohl. To mi dává smysl, jestli tam bude něco... Mně úplně ne, protože... Já ji minimálně vycítím, když budeme blízko. Budu vědět, jestli tam je nebo není. Což je něco, co by se nám mohlo hodit. To bych ale udělal ten průzkum první, protože pokud se něco pokazí, posede. Průzkum jsme udělali. No to jo, a jestli tam je, že tam dostane, protože pokud se něco pokazí, tak je někdo umí zacházet se zbraně, a jsme tady my, já a on trošku. A... Ale já jsem složil Medvěda. Nesmí se nic pokazit. Dobře, s tvou pomocí, OK, beru. Hele, jak tam Borgaš začne máchat se sekirou, tak všichni utíkají s dřevem pryč. To utíkali v jestli... té druhé vesnici. No, tihle vypadají, že jsou dobří. To bych měl zmínit. Moment, a jestli náhodou nemáte... No ne, že já bych byl špatný, že? Ale úplně se mi do toho takto nechce. Jak, pokud jich tam bude asi 17, nebo tak, kolik říkali, tak by to mohl být problém. To by mají kopii a mají luky. Ale... No, když tam zůstanete vy dva, tak jste v prdeli, protože my se k vám nedostaneme, protože se k vám nedostaneme. Od té doby, co v sobě cítím bližší moc Sargase, myslím si, že se o sebe dokážu postarat. Já, co jsem přešel na dračí lítku, já tam mám tolik bojových věcí, že se můžete zahrabat všichni. Takže už jste fakt nevím. Vemem je do kleští, kdyby se to pokazilo. Ne, já jsem si vzal všechny cesty bojovníka. To je úplně jedno. V tom, že si kněz vole to... Kdyby no ne, to... ale jako nemusíme se tady fakt bát, jako jestli budeme my dva... No, já se jako kdyby se to pokazilo, tak je vemem do kleští a prostě budou překvapení. Budeme jako si z jedné strany jak dva mlínky na masu. Nebo máte nějaké ještě jako lepší nápad? Ale my tam můžeme vyrazit a uvidíme, jestli tam je nebo není. Pokud se nevrátíme do nějakého času, vyrazíte k bráně. Já to napočítám. Akce začíná. Podle toho strážného. A spočítám to tak, aby jsme šli zhruba za ním, a že on půjde po té hradbě a měl nás jak kdyby v zádech, a až se bude vracet zpátky k bráně, kdy vy budete přicházet. Okay. Takže by vlastně mohl upoutat pozornost na vás a my už bychom měli být na druhé straně té palisády. Jestli je to takhle OK. No, ne. Přesvědčte mě. Já s ním stále nesouhlasím. I když tvůj nový bůh ti dává mnoho možností, mnoho možností. Jasně, OK. Mnoho. A nesouhlasíš s tím, protože tam nechceš žít s ním, nebo že nechceš, aby on šel se mnou, anebo že se bojíš o to, že tam zdechnem? Bojím se o to a hlavně, aby tam nezůstal on. To, že tam zůstaneš ty, mě momentálně, nechci říct, že jedno, ale úplně by mě trápilo. On ho potřebuje k tomu, aby se tady z toho debilního ostrova vůbec dostal. A za druhé, s ním, k té bráně, no, taky úplně moc jít nechci. Hele, já sice nejsem až tak dobrý v tom šermu, ale dokážu vyjednat spoustu věcí. Což se o mě docela ví. Je fakt, že jsi ukecanej. Mohl bys dobře odvádět pozornost. A minimálně na to. Musíme něco udělat. Jsme čtyři, okej, dobře, jsme čtyři. Buďme hlasovat.
Pro co hlasuješ? Pojďme to udělat tak, jak jsme si říkali. Odvedete pozornost, my se tam proplížíme, dostaneme ji ven, sedáme na loď, do večera jsme zpátky. A ještě stihnu mi kafe. Nesouhlasím, ale je po vašem. Ale já jsem to říkal. Dobře, přiznáme ti už. Máme ještě jinou variantu. Teda, když nesouhlasíš. No, můžeme to tady poslouchat, já už nic neříkám. No, já tě klidně poslouchat budu, pokud přijdeš s nějakou další variantou, která dává... Ne, to, co jste vymysleli, nejlepší. Tak, tím je rozhodnout. Trpaslík je zase uražený. Ale nemůžeme čekat na nás. Ta vaše tvrdá palice normálně. Jako kámen. Artemian? Ty už znáš cestu. A co s ním? Artemian? No, ano, je mrtvej. A fakt mě to sere, věř mi, že ano. A kvůli komu? No. Soustřed se na to, co máme. Okay. Čeká není čas na hádání. Veď cestu. Ty. Chcete, teď se zeptám. Vy dva chcete vyrážet už ve chvíli, kdy oni? Chvíli po. Já spíš jako ať se koukají s naším směrem nějak a já jim pokynu. Mm-hmm. Až to propočítám tak, aby to nějak vycházelo. Dobře, ty jsi měl předtím obtížnost 9 a jelikož už teď víš, že tam ten člověk krouží. Můžeš si počítat to zpět? To už ne. Ten člověk vidíš, kdy tam krouží, to znamená tu obtížnost snížím na 8, zvlášť protože jdete spolu, jste dva, ale zase víte, jak máte jít. A před tím hodem máte možnost si navzájem propůjčit. Jo, tak jak jsi předtím vzal, aby si mu použil pod tím, tak teď můžeš třeba si vzít a dát je třeba jemu nebo obrácet. Já nemůžu házet za hlavu, jo? Ne. Já jenom teda dodám, že nejsem úplně jako brutální přítěž, mám tam akrobaci, mám obratnost ve dvojce, takže trošičku tichý pohyb mi taky něco říká. Mm-hmm. Máš obratnost 2? Mám obratnost plus 2 a mám ještě akrobaci dvojkovou. Tak si tu akrobaci považuji jako jedničku do tichého pohybu. Jo, protože není to standardní tichý pohyb, ale dejme, že za půl ho dáme, to máš jako plus 3. A jo, akrobaci. Jo, akrobaci není tichý pohyb, ale já si myslím, že v tuhle chvíli díky tomu, že jdeš s Gartem, který tě aspoň trochu vede, tak to pomůže. Takže bych mohl si házet plus 3, obratnost a jedna akrobaci. A tady teda záleží, jestli ty mu chceš třeba něco poskytnout. Tak to se může docela. Jasně. Nezapomeň na to, že máš ještě kvůli té bariéře minus 2 ke všem hodům. Po případě máš na 2 hody plus 5, pokud se rozhodneš. To furt platí. Já si to pamatuju. Bod inspirace, co jsem dostal v minulém dobrodružství, mám? Hele jo, nech si ho, je to přehoz jeden. To se totiž může. Pokud si nevezmeš plus 5, tak budeš mít minus 2. Ale tak jednu inspiraci. To je docela nepříjemné, to mám K10 plus 1. Nebo plus 6. Ne, plus 8 dokonce. Já tobě. A ty mu teda můžeš říct. Skončí náš plán ještě dřív než začal. Já se to opravdu bojím těch hodů jako strašně. Taky, tímhle jsem úplně nepočítal. Uvidí ještě než jako teďka, když jsem tam šel sám, tak mi to až je tak jako relativně jedno, protože furt jsem zodpovědný sám za sebe, ale teďka prostě sebou beru jeho. A vím, že když to podělám, tak jsem za něho zodpovědný. Tak tě zabiju. No tak nebudeme asi riskovat moc, než vyrazíme, tak já si požehnám sám sobě teda, což můžu. A já si to jenom rychle upíšu a hned vám vysvětlím, co se přesně děje. Dozvíte se pravidla kněze. Tak, než my vyrazíme, já strávím 2 kola tím, že nakreslím vlastně už jenom jednu runu, ale je to už trošku jednodušší teďka. S tím kouzlením. Nakreslím jednu tady tu starou latinskou runu, zamumlám. Sargasi, dej mi sílu, dej mi schopnost proniknout neviděn na území tvých nepřátel. Čímž pádem já mám výhodu na ten první hod jenom, není to teda bůh ví co, ale je to lepší než drátem do oka. Takže první hod bych měl být úplně v pohodě, mám plus 5. A vedeš to s minus 2? Jo, už mi to dává plus 3, takže mám plus 4 bodů. Jo, a ty mi to dáváš nebo ne? Plus 4 bodů, takže... 3, 2, 1, 2. Tak, takže máš minus 2, ještě plus 2. Házejte. Ať to srovnáme. 14. Zmíněj 7. Jsi říkal 8, že jo? Říkal, i s tou plus dvojkou? Já mám minus 2, že jo? Takže a plus 3 to je 1. Plus 5 je 6. Plus 2, a jo, tak ne, tak 9. Fuj. Jo, 9. Teď jsem se mál, ty vole. Dík.
Teď se, jsem rád, že jsem to použil. Ti dva vám zmizí. Všimáte si, že já Kirel, jsem tak problikl. Kirel s tím má trošku problémy, ale halí ho taková jemná namodralá slona, která dělá to, že když se na ně koukáte doproti tomu písku, tak vidíte, že jakoby lehce se vlní. To znamená, máte problém zaostřit. Jo, je to taková trošku iluze. Ono, no, prostě tak. To vystříhneme. A ve chvíli, kdy vám mizí, tak Gard, ten samozřejmě, ten už je pryč dávno, a Kirel, tak nějak postupně ztratíte. A vy se teda blížíte k tomu místu zezadu, předpokládám, tý hradbě. Já teda, jak to napočítám, kde bude ten strážný, tak aby nám to vyšlo kolem té hradby, a jim, než budou přicházet, až přijde ten strážný, aby si jich teda všiml, aby jako poutali pozornost, že jo. Rozumím. Jo, takže to nadčasuju a nějak na ně ještě mávnu. To musíme ještě domluvit, jo. Tou dobou na ně mávnu, aby potom vlastně jako vyrazili už k té bráně a my půjdeme z druhé strany. Jasně. Jak říkám, ty si to spočítáš dobře, už tam jednou šel se tam i zpátky, navíc takže kýra, nemusíme házet vlastně ani. Na co? No na to kejvnutí určitě ne. Na to vidění, jo. A dostanete signál. To znamená, víte, že byste asi měli. Teď už máme jenom plus jedna teda. No, hele, teoreticky neměli bychom nějakou výhodu na to blížení, když vlastně mu půjdeme jakoby v zádech, schovaní za tou palisádou. Po průzkumu. Takže by teoreticky vlastně my jsme měli jít furt za ním a on by se nás nemusel všimnout vůbec. Tak jste u hradby. No dobrá, uvidíme. Hele, prostě přijeli jsme tady z lodí, hledáme nějakýho Garta a dostali jsme se v nějaký vesnice, kde nám řekli, že jediní válečníci jsou tady na tom ostrově. Tak jsme tady a hledáme ho, protože je za něho velká odměna. Simple as that. Je, čo víš. Oka. Dorážte k vesnice. Ano? Jo. Jdete naprosto v pohodě. Jasně, prostě normálně jako open. Dobrá. Teďka jenom dofadě na vás nebudou točit dneska z pohledu. To asi zahraje píče. Tak v ideálním případě teda byste chtěli vy dojít, promluvit si a během toho, co oni s nima budou mluvit, tak vy přelíz hradbu a dojít do okna. Přesně tak, no. My to můžeme z té hradby sledovat, že? Takže my tam můžeme být skrytí a čekat, než oni přijdou. Tak, takže to se přesně stane, že jo, přece se může zkazit. Přesně tak. Tak. Vy dojdete k hradbě a ve chvíli se dostanete na 30 kroků, tak vám pod nohama zastaví šíp. Přímo takhle do písku se zareje. Teď ještě jak je to písek, tak do ní zajede a trošku se vám sklouzne k nohám. Všimnete si nahoře na hradbě někoho, kdo prostě tahá a už napíná další. Už ani krok! Tak se ukáž. Zvláště, že jim rozumíte teda mimochodem. Tak hej! Nazdar, kámo! Kde máte šéfa? Chci si s ním promluvit. Co tady děláte? My tady hledáme jednoho fráju. Nějaký Gard. Nebyl tady náhodou u vás? Nikdo toho jména tady nebyl, nikdo sem nechodí, odejděte! Hele, my v tom máme jako poměrně velký prachy. Já bych si rád promluvil s vaším šéfem. A můžeme se domluvit i na nějaký šéf. Jsem ochotnej tam dát třeba 10% z odměny, když nám pomůžete ho najít. Odměny? No jasně. Hele, dostali jsme zakázku, že tady máme najít nějakýho Garta. A podle těch informací, co máme, tak by mohl být tady u vás ve vesnici. Jste tady v okolí jediný válečníci, který tady jsou, ne? Ale co myslíte to... Co to je za slovo odměna? Odměna? To je cizí jazyk, ne? Ty vole, s kama oni jsou? Hele, v klidu. Odměna, to znamená, že když uděláš nějakou fušku pro někoho, kdo něco potřebuje, třeba... Já nevím, potřebuje... Držubu. Vytáhnu ze svojí brašny korbel z Idveritu. A začnu s ním tak mávat. Toto je odměna. Zabiják bohu? Střih na vás. Vyžijte se podél hradby, tohle není problém, protože ve chvíli oni začnou halasit, tak ten chlapík, co tam byl nahoře, tak proběhne k té hradbě a vy teda se blížíte vlastně z té druhé strany. Chcete vyloženě jít skrčený nebo budete i koukat? Já určitě budu i koukat. Jako. Já budu skrčený. Dobrý, tak v tom případě není potřeba si asi v tuhle chvíli házet. Všimně si, že chvíli začal halasit, nebo oni, tak z asi čtyřech baráků vylezlo čtyři, teď hned jakoby relativně rychle, tak vyběhly čtyři další. Jsou to teda chlapy i ženský.
tak půl na půl teďko, a mířej k bráně. Mají taky, mají luky a mají oštěpy. A vypadá to, že vzhledem k tomu, jak na to koukáš, tak asi budou následovat další, protože se hýbou další dveře. Vypadá to, že teď ta vesnice začíná vstávat. Takže víceméně ta pozornost je odpoutaná... V tuto chvíli... Lukem. Ano. Máme šanci? Jdem. Musíme přelít tu hradbu. Jsou tam nějaké baráky ještě vlastně před tím skrybí, mohl někdo teoreticky vylíst. Jasně, ta cesta k tomu oknu vám ještě zahrazuje jeden barák přímo na lajně a druhý ještě lehce nalevo. Musíme se dostat tak, aby jsme neměli v zádech žádné dveře, které by se mohly otevřít, které by mohl někdo vyběhnout. Ale plížíme se i pod oknama. No, a já se teda nakouknu i do okna třeba, po případě, abych viděl, jestli tam někdo je, kdo bude vyčuhovat. Ale než jako vylezu do okna, budu tam čepět, jako samozřejmě. Jo. Jenom prostě se zaposlouchám vždycky u toho okna, jestli tam prostě je nějaký šum, který by naznačoval, že někdo bude vylízat ven. A po případě tam můžu jako nahlídnout, ale spíš jako tak bokem, ne? Jako takhle napřímo, ale bokem, jestli se tam něco děje, ale jinak pod oknem samozřejmě. Že? Já ještě, když tohle stále, když jakoby se sejdemo jednou z těch domů, tak jakoby jako se blíží, tak jenom tak jako dohodrcnu. Tenhle plán je sice úžasný, ale pokud nebudeme spěchat, tak neřeší, jak se dostaneme ven. Musíme rychle, dokud dělají hordel. Ale nesmíme se nechat vidět. Dobře, takže pokud se najdem naskytné příležitost, budete přelejzat hradu. Určitě. Dobrá, tak uděláme to tak, že budete ve chvíli, kdy se ta příležitost naskytne, kterou prostě najdete v těch 5 minutách následujících, nebo dokonce podle něj i míň, pokud se to být rychlý, tak to bude. Budete mi házet... Albo. Je tam lezení. To bude asi atletika. Tak atletika. Budete mi házet, jeden z vás hodí ve skutečnosti skrýváním a druhý atletikou. Je mi jedno, jak si to rozhodíte. Asi hodím atletiku. A ještě počkejte, já vám klepnu, až řeknu, že to budete házet a podle toho, jak oni zapůsobí, tak vám řeknu bonus nebo postih, jo? Tak. Kolik máš atletiku? Plus 2. Vy máváte tím korbelem, no, teda tam asi svůjí. Já mám zase minus 2 na tamto. Kde jste sebrali zabijáka bohu? A jak řekl tady toto, tak s druhou rukou sundám sekeru. Jej. On se teda zokradu. On se teda otočí dozadu. Zavolejte Delomu! A vylezou tam další dva, který vytáhnou ty luky. Kdo jste? No jak říkám, my jsme sem přijeli pro najít toho Garta. My jsme žoldáci. Nás si prostě člověk najme, aby jsme mu přivedli nějaký lidi. My ty lidi hledáme, když je najdem a přivedem, tak dostaneme tu odměnu. To jako prachy, keše. Máte tady snad nějaký keše? Nemám tušení, co jsou keše, nebo prachy, nebo peníze, nebo odměna. Já na to až duchnu. Vidíš to? Ta sekera udělala díru do Sargasova zubu. V hoře. Já je za vám. Máte asi minutu, abyste nám otevřeli dveře. Chci mluvit s vaším šéfem. Tak síla zastrašování asi zase? Počkej, síla zastrašování. Bez dovednosti, jo? A máš zastrašování nějaký? Tak silou. Sila je 11. OK. Dobře, tak to je přes tohle, tak vy máte plus 2 k tomu. Máme házet? Teď si hojte, no. Končí naše cover. 8. 13. Dobrá, začnete přelejzat a začínáte se sunout k tomu okýnku. Prozatím to vypadá, že to, co tam dělají, ať už dělají cokoliv, vy slyšíte jenom taky útržky, slyšeli jste, přivejte Delomu! Tak opravdu je fixuje. Přesto tam je jeden z nich, který má tendenci začít obcházet kolem baráku. Vypadá, jestli mají vlastní cestopaře, tak to vlastně bude on. Nemíří zatím vaším směrem, protože ho hodně ho zaměstnává to, co říká Borgaš s Ruprechtem, ale je vidět, že se sune někam k vám. Takže se na něho počkáme a sundáme, no? Dokážeš ho nezabít? Dokážu ho nezabít asi, jako... Já jsem měl jako jít. Nějaký úder na to jako funguje, že jo? Jasně, určitě. Zkusme štěstí. Vymyslíme. Ale nesmí o mě vědět. Co mám udělat? Ideálně bychom se to museli načasovat tak, že až on půjde, tak já už budu připravený, aby prošel kolem mě, ty můžeš upoutat pozornost a já ho prostě kletnu se zadu do hlavy. Aby nevykřik. Aby nevykřik. Musíš být rychle. No. Je to na jeden jediný úder. Dobrá. A teď ve chvíli, když si to dořekneš, tak já se chci jako připravit na to místo a vidíš, že sáhnu do té kapsy, kde mám vždycky ten svatý symbol. Najednou si uvědomím, že je pryč.
Tak jenom nakreslím tu jednu runu zas. Sargasy. Dejme mu společníkovi sílu uspět v téhle nelehké zkoušce. A takhle ti sáhnu na rameno, budeš mít výhodu k tomu. Že plus pět. Plus pět. To je druhá výhoda. Když ono mě nebude vědět, tak už tak mám výhodu. No ale teďka, i kdyby náhodou si ti všiml nebo cokoliv, prostě stále máš výhodu. Prostě tohle to chceme uspět teďka, nemůžeme si dovolit neúspěch. Já se můžu velice méně asi schovat teda, vlastně v tom případě. Tam 13. Potom možná něho budu hlučit, tak takže v případě, že přijde k vám, že se dostane do situace, kdyby to bylo blbý, tak vím, že ty něco uděláš a ty ho klepneš. Jo. To znamená, ty budeš házet normálně na útok z hlavní zbraní, jenom s tím rozdílem, že ve chvíli zasáhneš, tak půjde do mdlo. S plus pětkou teda ještě navíc. Jo, a já budu házet ale svojí dovedností, to znamená, nebude to do obrany. A ty budeš dělat co, aby se ho poutal, v případě, že teda přijde. Já jenom jakoby, pokud vím, že přijde, tak v podstatě, já jsem oblečený úplně jinak, než se o něm na první pohled pozná, že jsem jiný, jakoby, že jsem někdo cizí, že jo. A navíc oni se znají, takže v podstatě stačí, abych se mu ukázal. Jenom prostě, já nevím, když třeba zamával, nebo cokoliv, v podstatě stačí jenom, aby mě viděl, že jo. Budeš chtít projevovat sílu Sargasse nebo vůbec? V tu chvíli teda? Ne. Jenom prostě vylezeš, okay. Tak tam asi není čím házet ve skutečnosti. Dobrý, tak ty si to akorát budeš muset načasovat. Ale možná, víš co, hodíš mi přes to, když na to situaci přijde, tak mi hoď dopředu s kerýváním. To znamená, můžeš použít tu akrobaci, polovinu akrobacie obratnost, abych jenom věděl, jestli třeba když to uděláš, aby jsi nevšiml nikdo další. Tak čistě kvůli tomu. Ať mi ty hodí dopředu. 11. Minus 2, pardon. 9. No, takže by to bylo dobrý. Super. Ty si zatím hoď dopředu a pak mi řekneš číslo, když ho budu potřebovat. Tak, vy ve chvíli začneš no jasně. A pak mi řekneš, kdyby se to stalo. Kejveš tou sekerou, že jo, teď oni teda natahují ty nuky. Co jsi říkal poslední? Ty jsi říkal, že ať otevřou. Jo, jasně, chvíli, jo. A hodil jsi relativně slušně. 11. Super. Vidíš, že ty luky momentálně stáhnou, drží se připravený, mají ty šípy založený. Máte pocit, že kdyby vystřelili, tak teď už by trefili. Jste na takovou tu vzdálenost, že zkušený lučišník by se trefil. Spočítám si lučišníky, jakože tak se podívám, 1, 2, 3, 4, 5. Teď tam jsou 3 a vylizá tam ještě 4. A já udělám to, že do něho drcnu. A rozejdu se dopředu a budu mi vlastně říkat. Teď budu mluvit já a budeš hrát se mnou. A budu směrem k té bráně. Ani se neptám, co řekne. Já nečekám. Já jenom tak jako zamulám. Snaž se, aby nás u toho nezabili. Neříkám nic. A usmíváš se. Ano. Úsměv číslo 5. Výborně. Pomalu se blížíte a vlastně ta brána se prostě otvírá, ale uslyšíte ženský hlas za bránou. Mám pouze dvě otázky. Za prvé, kde jste sebrali zabijáka duší? A za druhé, proč máte zbraně našich nepřátel? Jdete si pro vyvolenou nebo ne? Odpovím ti jen na jednu. Zabiják duši je moje zbraň, kterou mám už dlouho. Jmenuji se Gudrun a toto je můj nohsled Patricio. Já odpovím na tu druhou! Ne, počkej. Já odpovím na tu druhou! Zebral jsem jí ze studených rukou mrtvoli, kterou jsem zabil. Přesně tak se to stalo. Jsme zapřísáhli co nemají radě z toho... Nepřátelé! Jojo, nepřátelé! Koho? Sargasse. Sargasse. Takže okamžitě otevři. Nebo neotevři. Takže okamžitě otevři. Stačí. Dobrá. Stojíme. To bylo dobrý. Takže, jak je ten tvůj útok? Můj útok je, počkej, 12 plus 1. Diko, s výhodou? Rozumím. Tak vydrž. Ta díka je strašně slabá. Potom, co tohle zakřičíte, byl jsi prostě rozhozený. Na druhou stranu oba jste to nějakým způsobem řekli, teď ty lučišníci jsou trošku zmatenější v tuhle chvíli.
Nicméně zapůsobil relativně ty studený ruce, jo, tam vidíš, jakoby... A nicméně to, jak začal potom křičet Borgáš, tak toho vašeho člověka nějak vytrhlo z té koncentrace toho, že tam přestal dávat takový pozor, evidentně ho asi... To, co naznačovala, dejme tomu, ta osoba, co mluvila, tak ho možná utvrdilo v tom, že se tady třeba bude něco dít. To znamená, vyrazil za váma. Vaším směrem. Zkusil to opravdu zezadu, protože přece jenom, jestli už někde někoho umíst, tak třeba tam tudy. A evidentně to bude nějaký stopař. Nicméně ve chvíli, kdy přichází, tak ty se schoval osmnáctkou, tam vůbec se jako nebavíme. Ty vycházíš, koukáš na něj, on se nadechne a ty teda útočíš zezadu. Na hlavu. Teda... Jako teoreticky můžu použít i kuši, že jo? Prostě... Já jsem říkal hlavní zbraní. Ok, no tak v tom případě to víc, takže to je 18. To už je pěkný hod. Chtěl bych jenom říct, že nebezpečnost, těžká nebezpečnost, je v pravidle popsána jako 10. 18. Dobře. Je to legenda, vole! 18 si se schoval a ve chvíli, kdy teda vychází a on se nadechuje, tak ty si to vypočítáš. Objeví se zezadu prostě s tou kuší, víš, jak se tam zvedne, to, ten, jak se tam zvedne ten gard, vidíš prostě v jeho očích normálně pohled zabijáka, on ho vezme klep do hlavy přímo. Ten člověk zavrávorá a dopadne dopředu. A tu chvíli vidíš, tak opnu. Ještě ho tady rychle jenom zatáhne, nic za tu, jenom aby fakt jenom v pár vteřin zatáhne ho, aby nebyly vidět nohy prostě. Tak, tak, no. A běžíme k tomu oknu. Vy přibíháte k oknu, asi otevíráte okno, hádám? Teď už musíme. Vám se začíná otevírat brána. Pospěchnout. A ta, ten hlas říká, dobrá tedy, promluvíme si. Brána se začíná otevírat. Pokračuj se mnou. Vy, když nahledete do okna, tak zjistíte, že uvnitř sedí dívka. Je to tak, se kterou jsi mluvil. Na první pohled, ale není nijak svázaná. A když otevřete, tak tam máte prostor, protože tam není sklo. Je tam sama teda. Je tam sama. Iristrio. Zvedne k tobě pohled. Pojď, musíme jít. Kyráne. Jdeme, není čas. Já ale nemůžu. Proč ne? Je to složitější, než to vypadá. Musíme vyrazit. Tvá vesnice na tebe spoléhá. Všichni na tebe spoléhají. Ale, Kyráli, tohle je moje vesnice. Vám se otevře brána a vstříc k vám vychází žena s oštěpem, který má stejný modrý žilkování, jako má tvoje sekera. A velice nápadně vám připomíná dívku, se kterou jste mluvili předtím. Jenom je něco starší. Počkej, s kterou dívkou? S tou, kterou jste mluvili na začátku, s Kyrálem, jak prosvítal. S tou Ibistriou. Neviděli jsme ji už někde? Jo.